Helenka Vondráčková. Aha. Helenka Vondráčková. Ano. Jistě samozřejmě. Ahoj, Helenko. Ahoj, Jirko. Dobrý večer. Dobrý večer. Oldo, ne? Dobře, tak nic. Dobrý večer, Helenko, moc jsme se na vás těšili. Já na vás taky. Jo, tak to je fajn. Nebojte se, Helenko, nic to nebude. Vůbec nic to nebude, nebojte se. A když tak, tak my vám pomůžeme. Ale, Oldo, já tě nepoznávám. Co? Tak co jste si tady na mě připravili, vy dva? Myslím, že nic horšího, než co potkalo Karla Černocha, mě potkat nemůže. No, jen si nemyslí. No ne, já totiž se vás zeptám teď. Máte ráda, když se lidi smějou? No samozřejmě. Jo? To je přeci krásný, ale je to velký umění. No to je, umět to je, lidi rozesmát. To je veliký umění. No moment. Nechcete vy, abych já tady... Jo, to chceme. Ne, počkejte. Jenom se nerozčilujte, jenom nezvyšujte hlas, klik. On se Jirka špatně vyjádřil. Nebojte se, my vás v tom nenecháme, to rozhodně ne. Helenka Vondráčková! Vy si tady zde v sále vyberete dva lidi, kteří se umějí pořádně smát a s nimi pak rozesmějete celé divadlo. Jo? Jo. Co? A nebo to taky bude pěkný trapas. Ale to víte, že ale ne, to jsme ne... právě si chtěli vyzkoušet, víš, proto jsme ti to dali za úkol. No. Ale... No tak vy jste si chtěli vyzkoušet na mě, jestli to bude trapas ale nebo ne. Ale ne, on se, ale on se Jirka špatně vyjádřil. Vy si jenom vyberete ty dva lidi a je to, no. No tak. No tak, jdete do toho? No tak ono má vstemnit, co nás bývá. Tak co mám dělat? Tak přineste rekvizity a... Co? Ježiš, pardon, ne! Přineste rekvizity! Ale no, ty jsi před časem zpívala takovou píseň, tentokrát se budu smát, já pamatuju si, no? No a tam v těch takových pauzách, v těch mezihrách si stepovala. Ano. Víš? No všem stepovat vy nebudete, ne. No. Od toho je tady Korn. Od toho jsem tu já. Vy si pouze vyberete ty dva lidi a je to. No, tak a vybereš si ty dva lidi právě a tam, jak byly ty pauzy, jak si stepovala, tak tam oni se budou smát. Ty dva lidi. Ano. Ano. Teda já nevím. Nebylo by lepší, abych tam opravdu radši stepovala? Ne. Ano, tak Helenko, podívejte, jestli si chcete, já nevím, jednou, dvakrát stepnout, že jo? Proč ne to? My vám nezakazujeme, to rozhodně ne. No, vy si jenom vyberete ty dva lidi a s nimi pak rozesměte celé divadlo. Tak co? No tak, pojďte do toho, nebojte se, všecko je domluvené. A teď na tohle mi sem nikdo nepůjde. Ale neříkejte, prosím, se na to podívejte. Ty lidi se smát budou. Tak uděláme konkurs? Tak jo. Pozor, konkurs začíná. Je! Všimli jste si toho textu? Vy se smějete na spaměť? No to je krásný, já teda tady pro vás text mám. Tak, no to je nádherný, no to máte nádhernou práci. No tak... Hejte se. Tady máte text, kdyby náhodou, jo, o Helenku, a teď je to na vás, to je perfektní. Stačí sousto. Že tenhle smích měl by se nahrát na den.
desku. Tentokrát se budu smát.